Takže ahoj, ahoj, já jsem Cashman, tohle je moje první video z Jogboxu. Chtěl bych tady, tohle bude můj první let's play, chtěl bych tady prostě točit na Jogboxu, a potom u Vánoc třeba bych chtěl přidat nějaký hry nový. No, takže jsme se tady spawnuli hnedka u nějaký první vesnice, což je dobrý. Podíváme, co si tady mají, fuj, běžte pryč, fuj, červený oko má. Počkej. Ale tvůj tady byl červený oko. No, tak tady máme to, co oni potřebujou, ale média, ale tak to my jim asi dávat nebudeme a zabydlíme se někde sami. A tohle bychom vše mohli ukradnout. Nádhera. Já nic, na mě nekoukejte. Já vám to tady vůbec nekradu. Ne, to bych si nedovolil. Jako, co si o mě myslíte? No, nevím, co si o mě myslí, ale já si myslím, že by si to měl prostě odlíknout. A vydáme se kam dál. Ještě se podívám na to, jak mám určitě normál. Tak jo, a jdeme dál. Tak asi dneska bych vás tak jako seznámil rychle, jestli bych jestli to má cenu točit. A nebo jestli ne. Jako tak když tak prostě pište, žádný barák stavit nebudu zatím, prostě jenom tak. Kdyby náhodou, kdyby vás to prostě bavilo, tak bych začal hrát normálně a plně. Takže ahoj a já se u vás budu těšit u příštího videa. Čau, čau.